tohle možná. Čí červená tam je, tak asi jo. S kamerou to budou draci, ty vole. Najdi dva, máš na písetlo, vole. Jo, mám. To jsem pá. Nebyla to ta nálepka, vole, jak tam jel.
na dohled, vole. Jo. Tak mrzá. Dobře to tam dal, to je hovorem.
asi tu třetí, tu čtvrtou jízdu projevám, ale už to nádrže, vole. Já to ještě dám.